Hezké odpoledne, tohle je 100 zvířat. Dobře se bavte. By si vyrobili závodě osmi Olomouc, dívám se na ně hodnou chvíli, je toho na mě trochu moc, lidem slovy věří, že to nemusí být o ničem, už práz běhá po páteři a ona řekne slovo Slovíček. Ta holka má rožicový oči, šlava jako palty, věří do pekla, jenomže já nevím, co si počít, aby tahle trapná chvíle utekla. A potom řekla, Momentíček. ten lustr mi to dosvědčí, že se mi chtělo začít křičet. Doteď mi není do řeči, na člověk věří, že to nedopadne tragicky. Už jí pozveš na večeři a ona řekne slovo Lidičky. Vážně hodně dobře, nemám moc lepší úlovku, neuhra se ten cesta na opře. A když dám novou žárovku, čenou bejvají to hospodář, že jenom neosobní výbojky, číšník řekl, že mi ho prodá. Stal jsem ani řekl jenom ahojky, ta holka má rožicový oči, šalá jako panty, věří do pekla, jenomže já nevím, co si počít, aby tahle trapná chvíle utekla. Holka má. Jenomže já. Přestože je tak divné počasí, dámy a pánové, 5 let nám trvalo po založení kapely, když jsme se dostali do Paříže, 6 let New York a 24 let hostinné. Kriste, pane.